Mimochodem, Václav, když jsme u lidí, kteří mě opustili, tak Krajle se sem vyhodil. Ale. Teďko před měsícem. Až teďka? Jo, teď před... Tady je to video. Ty pičo. Musíme, Václav, sorry, musíme. Kde je ten moment, kdy jsem se rozhodl, že ty vole, Václav bude perfektní se mnou na streamování, když nemám internet. Václav bude můj role model. By se stali běžnou slovní zásobou. To hudba je skvělá. Václav. Dobrý, skurvenej vám. Máte tu hustou cipovinu Road to Hell? Tu cipovinu tady sice mám, ale musíte mít nasraný v hlavě, jestli pak chcete. Proč? Je to sračka? Sračka? Ta největší píčovina pod sluncem. To může hrát jen totální koňomrt. Co byste mi teda najebal jinýho? Záleží. Máte 3 prdele času? Jsi kurva piš. Jsem student, mám všechno v piči. Tak co třeba tu novou vošoustovinu Wildstar? Hrají teď každý čuramedána. Prej je lepší než vovko. To mě poser. Pak lepší než vovko? Se ví? Poupel je beroucha. A kolik tam mrtka koštuje? Něco přes litr, ale to má každá hůzna. Sere pes, tak to sem dej. A tohle byste chtěli? Je, to byla zábavná věc. Václav, ale tohle video, jako je tady obrovský průser, a sice... Nasraný v hlavě, jestli... Je to Ride to Hell. Víš, kolik teď stojí na Vím. PC klíč? No, PC klíč se dá sehnat, ale ta krabička. Ty vole, kdyby to tvůj dvojník, kdyby to vykoupil, všechny ty krabičky, co jsem tehdy měli, tak dneska si koupíš ten byt v té Praze. No, a nebo bych to skladoval jako ty tamhle ty sběratelky. No, to je taky možný. Pane bože. Vytapetoval by si tím skříny. Ta slovní zásoba, pane bože, ta výslovnost, ty jsi úplně, to bylo mistrovský, že? Ta Helma XD, měl jsi krásný vlastně. To je ten správný šulinový typ. Už se těším na dabomb, ze které i Idris Elba chcípal. Teda jestli k ní vůbec dojdete, LULV. Jasně, že dojdem. Tady je ten moment. Václave, co mi řekneš k tomu? Čet. To jsou takový historický záběry tohleto. Tenhle ten stream se stal v létě 2015. A co je zajímavý je, že tehdy to byl náš nejsledovanější stream. Obzvlášť zajímavý taky je, že vypadám pořád stejně tlustej. No ale co je cool je ještě taky, že podívej se, kolik tady bylo sabů. 86 sabů. 86 lidí. Mělo tehdy peněženku a sledovalo tenhle stream tolik lidí, kolik teď sleduje náš stream. Nebo kreditní kartu své mámy. Přesně, ty vole. Ani ne 100 sabů, ale top dono 40 tisíc, ty vole. Už tehdy lidi věděli, že ty donaty jsou prostě lepší. Chybí mi té doba, kdy jsme dostali 20 tisíc dono za večer a ty jsi tam rozbrečel na streamu. Prej rozbrečel, já jsem nikdy neplakal kvůli penězům zcela jistě. Že jo? Tak tehdy jsi neměl webkameru, takže bylo jenom slyšet tvoje... Tolik peněz. Já jsem studoval na základní škole, nedodělal jsem ani tu základku skoro a teďka mi za to lidi platí. To je zmrt. Václave, já tě miluji, nikdy tě neopustím. O 2 roky později. Hele Václave, víš co, já jsem se rozhodl. To je čura. Tak za prvý, základku jsem dodělal s vyznamenáním. Ale já vím, že jo, Ježíš už se nese. Pane bože. Už je tady. Ty, koukej na to pandíro. Pořád tam je. Ty jsi měl i follow alerty, ty píčo. A úplně nádherný. Konec hokeje, 4-1 pro nás. Dobrý, už jsem tady hokejistý. Yeah! Mě to tak strašně zajímalo. Ani na chvíli jsem nepřestal Češi! Václave, běž rychle dolů, se běhni a nasaď vlajku na auto. Chudák Václav neví, že to nebyly slzy, co kapalo při tom donátu. On moc dobře ví, co ze mě kafe. No teďka ano. Ty vole, ta tvoje lednice normálně. Teď se vám prostě tam přijde. Mu chceš teď zavolat? Pojď, ty jsem dal i toho zaklínače, prej moje jediná kolektorka, kterou mám a doslova jí máš do dneška. Jediná kolektorka. A je to do dneška jediná. To je vajzlu. Já jsem tak chudý. Menší než 3. Tak ty tady prostě 20 minut jako děláš hovno a pak nakonec kluci si řekli, že teda jako přijdou a posedějí na gauči. Ale kamaráde, dělám hovno, to jsem dělal většinu streamu. No speciálně ten stream, kde se zvožral natolik, že si sjel zeblít vanu a já prostě tak nějak jako jsem tam seděl. To byl náš první drunk stream. Můj první drunk stream minimálně.
kdy jsem během asi půl hodiny stěfnul 3/4 litru. To byl asi i můj první drunk stream, protože to bylo předtím, než vlastně přišel Cordus. to bylo předtím, než přišel Radovan, protože Radovan začal chodit až od začátku roku 2017, že jo? Z čeho jsem se tak zhybal? No, měli, no já jsem to nepil. Ne, z Jägera ne, z toho... Jo, Jäger to byl. Jäger? Ne, no. Jäger ne. Ne. U mě ne. Jo. Jo. Byl to zelený. Asi to byl Jäger. Jäger to byl, kurva. 100 pro. Fajn. 100 pro to byl Jäger. Za půl hodiny jsem dal 3/4 litru Jägera. No. Že jo, čet, že to byl Jäger. Počkej, já to najdu. Že je friendzone song prostě. Protože je skvělej. Ty pičo, ale... pamatuješ si na... Prank call, Cordus se vrací do Mironetu. Bohužel pamatuju, nepouštěj to, nebo mi vyvoláš zase vzpomínky. Ale vtipný je, že tohle vyšlo v lednu a byl to prank. A o 5 měsíců později už to nebyl prank. To je krutý. Teď, když jako to takhle vidím v té časové ose, tehdy jsem byl mladý a neměl jsem moc empatie pro lidské bytosti. To mě musel až teď Lukáš vštípit poslední 2 roky. Že každý má nějaký city. Jsem to nikdy neviděl. Co jsi neviděl nikdy takhle? Co pak? Ty jsi to prostě jenom testoval. Jaký to bude? Přesně. Tady jsem si tě oklepával nejdřív. Moje fav Václav Storka je, jak si paní Fišarová kvůli Cordusovi doslova myslela, že je Vojtěch teplej. Václave, pamatuješ si něco takového, že by moje máma si myslela, že jsem gay jenom kvůli nějaký tvojí návštěvě nebo něčemu? Nebo je to ten incident, kdy jsi přijel a ona tě doslova přišla z práce a našla tebe v její koupelně, jak si tam holíš prostě knír a geluješ si vlasy dozadu. A už tu chvíli věděla, že máš kus. Ty vole, ty jsi vypadal jak Dr. Disrespect. To bylo, jak jsme skládali ten komp, že jo? Jo, to je klasika. To tam pust. No ale hlavně to točil Krajles, ne? To je věc, kterou pouštím každému novému zaměstnanci u nás v práci, aby měl dozadu. A ty jsi to dělal několikrát, ne? Ty jsi nejdřív jakoby... Nejdřív jsme to dělali u toho 6 let zpátky a to sněl jenom ten knír. To tam začalo. No tak samozřejmě. Hej Václave, co tady dneska děláme? Já se na to nechci dělat, tam budu mít triko M-ko prostě, nebo S-ko ty vole ještě. Tak hrajeme Mednexe, ne? Cože kurva? Počkej, a jsem chtěl říct, mrdáme se s tím novým kompem. Mrdáme se s tvým novým kompem. Moc poděkovat, protože samozřejmě tím, kdo se díváte na všechny... Tohle je jeden z nejhorších záběrů ever. Můj roztažený clean. To je tak hot. Ale ty vole, jak to... Počkej, tady je někde, jak ti tam nale... Tohle je krásný. Ale naštěstí, tohle byl ještě moment, kdy jsem... Ale když jsem tohle nemohl nechat ve videu, tak jsem věděl, že prostě ty nemáš soudnost. Tohle byl naštěstí moment, kdy jsem ještě měl jak si vládu nad tím, jak to stavíš. Takže tam jsi ještě slepil z grafické karty svůj ochranný plast. Jo, no. A jako teďko, když to kontroluje metla, tak jsme na to u procesoru Krapsy jako trošku zapomněli a pak se divíme... Děláš si prdel? Pak se divíme, proč to trošku zopíš. To jsou debilové. Ale všimni si, ten počítač, který jsme stavili spolu a byl tam ten skurvený plast nalepený na grafárně, jak stejně běžel. Ne, asi. A to měl být vtipný? Václav zraje jako víno, ty vole, přesně tak, ty vole, jako prostě, teďko si možná trošku zarudlí, já ti pustím klimu a to jsme ještě nezačali papričkama. A u poslední vlastně, tak tam bylo to epický intro, že jo? Pane, jsme najmuli za kameru. Počkej. Když mi ještě potřeboval, když neměl ještě tu optiku. Když byl ještě hubenej, plešatý a nikdo nevěděl, jak vypadá. A pak se začal teda s holkama, místo toho, aby se dál se mnou. Dneska už zvládám 2. Kdyby tak něco potřeboval. Počkej, tohle je ten build, kde mi tam dáš to AMDčko, ne? No, já. Já jsem tam jenom stál a říkal jsem, jaký jste kreténi. Krajles všechno organizoval, ty jsi tam kurvil. No to jo, ale ty vole. Tady to začalo. Tohle už bylo, podle mě. Tohle už byl setup schválený, jméno, no, tam to začalo. Hele, jenom momentíček, hele, jenom takový... Vejde, kurva, zasekává se ty klávesa. Ne, to jsou jenom dvě testy, já jsem tam byl. To je debil. A co jsi chtěl? Pustám jenom to zvonění. Ježiš, a je to pauzni, až sem ukáže mobil.
tak on se neukáže. Ahoj. Okay, už to přeskočil, můžu? Pojď mi to. Vojtěchu. Tohle je taková jako... Ukáže, ne? Tohle je taková jako zvláštní věc. Že tadyhle... Já do toho začal zvonit, jo. Haleme! Co, bude tam ten mobil? My jsme nám nedali nakonec? Nedali. Nedali! Já jsem si tam nastavil, aby to byl jako ten komický efekt. Tu tvoji krásnou fotku a pod tím to jméno, nejlepší streamer nebo největší streamer. No, jo. A já jsem zapomněl, že to mám. A když jsem teďka nedávno chtěl zavolat, vykladím. Tak jsem furt jako Vojtěch, Foj! Vojtěch Fischer, nikde nic, kurva, já jsem tě nemohl najít. Ty jsi měl v roce 2020 furt pod nejlepší streamer. Ty píčo, a nemohl si mě najít jako proč. Vole, já jsem tě volal 4 měsíce zpátky. Jeho technická zručnost je rok 2022. Taková, že ženě doma udělal z 3D tiskárny svářečku, jak tomu zvednul výkon. Co? Ta gorila se řídí pravidlem spojovník větší než větší číslo rovná se rovná se lepší. Tulamourek hodil 40, já nevím, jestli se zná Smetlo, nebo je u něj v chatu asi. Mimochodem zdravím Tulamourku, tebe se ještě pamatuju. Já taky. Můžeš mi vysvětlit, proč necháš Metlu ti stavě píčlí? Jeho technická zručnost je jako, že ženě doma udělal z 3D tiskárny svářečku, jak tomu zvedl výkon. Ta gorila se řídí pravidlem větší číslo rovná se lepší. Krajles hodil zrovna Rýsa 51 měsíců. Nazdar Krajlesi. Mimochodem Václav, když jsme u lidí, kteří mě opustili, tak Krajles jsem vyhodil. Ale? Teďko před měsícem. Až teďka? Jo, teď před... teda, až teď... Ne. Ano, jo, pak ještě... Já musím najít ten správný jako výraz. Najdi to? Ne, to se nedá zachránit. Nedá, no, jsi první. Nazdar, Krajleši. Hail to the king, baby. Ani záběr na display, no. Ale tam byla, tam nebylo tam jako číslo nebo něco? Ne, nebylo, to jsme schválně schovali. Tak to musel Krajec vystřihnout. Ahoj. Ahoj. Vojtěchu. Vojtěchu. Ahoj. Vojtěchu. Sorry, že jsem nevolal takovou dobu. Hele, prosím tě, malou prozbičku bych měl, jo? Povídej, povídej. Pořádku. Potřebujete, my prostě poslali pozvedy novou sestavu, novou mašinku. A jsi jediný člověk, který má ty schopnosti na to, aby se složil. Nejlepší, že tahle věta je furt pravdivá, ty očividně fakt seš jediný člověk, který má ty schopnosti, ty vole, po tom, co já tady strpím s těma dalšíma sestavama. Producer vypadá mladší než ty. Díky. To jako v tomhle videu. Ne, dámhle Korfusan to píše v chatu. No teď ne. Ale jo. Teď je jasný, kdo z nás dvoje mladší, ne. Spíje na sebe, ty vole, ty už jsi zarudlej jak Trump, vole. Ty už jsem mohl kandidovat za republikány, vole. Protože nemáš horko. Já jsem říkal na krásných 21 stupňů. No jo, no, tak ty vole. A přítelky na krásných 26. Takže se nacházíme tak někde uprostřed cesty. No, tak 25. Já to mám jako tvoje přítelkyně, tak no, se taky mě chovej a drž hubu. Dej mi chvilku, já se jenom podívám do kalendáře, jestli možná... Ano, miláčko. Jo, hele, našel jsem tady místečko, tak v sobotu by to šlo. Paráda, tak u mě, ve tři. Už to jde. Jo, měj se, zatím. Teď tam byl záběr na mobil. Ty vole, my jsme ho prošvili. Tady. No ale to je na hovno tohle, tam není nic vidět. Největší streamer, ty tam fakt máš. Jo. Počkej, nejde to moje číslo. Ne. Kalendáře, jestli možná. Bohužel to není jen tvůj ksit. Konec Salieri, vítám vás. Brýle jak Realovy matky. Tohle bangers. Tak Skunk Fury záběry. A pořád řídím Fabi. Jej. Jen novější značku. Ten šok. Ty jsi mi fakt dělal pusu, ty jsi strašnej. Se mi líbí, jak se ten čok nepředstíral. Má krásné matkerty. To je ono, ty vole. To je moje nejlepší studio, co jsem měl, protože neměl žádný odlučnění a sousedí prostě museli to vydržet, no. To je, kurva, cash bych. To měl dneska taky. Patrik se ptá, tohle je před nebo po odhalení?
To je dobrá otázka. Konečně, kurva, z publika padají zajímavé dotazy. Konečně prostě zajímavé dotazy. Záleží, co myslíš, že se odhalovalo. Oh, je citlivá. Přesně. Skutku je. Ukaž mu Lopata v odlučněném studiu. Hele, jako viděl jsi, co dělal Lopat, když jsem mu přenal svoje odlučněné studio. Vojta určitě není. On a má mezi kamarády i holky. Vojtovi kamarádi, Radovan, Václav, Melichar, Lukáš, Tom, Jaroslav, Michal, Jakub. Mami, prosím tě, říkal jsem, ať mě nekontaktuje, když jsem v práci, kurva, je to trapný, ne? Si chceš, tak přijít na stream a uděláme normální stream, ne? Nemusíme to řešit takhle, ne, mami? Hail to the king. Okay. Hruza, ty vole. Dobrý den, paní Vojtová. Já se omlouvám za ty brýle, pořád je mám někde doma v šuplíku. Viděl jsi Opata, co udělal asi týden po tom, co jsem mu přenechal svoje odlučněné studio, kde rok a půl jsem neměl jedinou stížnost od sousedů? Hele, já o Opatovi akorát slyšel a nic z toho není dostačující pro to, abych cokoliv od něj viděl. Ty vole, tak to se nedím, ale ukáž dílo, protože tohle je funny. Jako jestli mi moje dcera někdy řekne, tati, našla jsem streamera, jmenuje se Opat, znáš ho? Tak ji normálně bez prdele zakážu internet na rok. Ale jo, vlastně, moje odlučený studio v Ústí. Super, ne, že jo? No, bomba. Jasně. Opat nadšenej. Nikdy jsem tam nebyl, ale vypadá hezky. Koupil ho ode mě Opat. Není tam slyšet nic, stejně jako tady prostě. Mm-hmm. Takže sousedí úplně v pohodě v paneláku. Rok a půl jsem ho streamoval, ani jedna stížnost na hluk. Opat tam byl týden a rozhodl se, že si koupí boxovacího panáka, který u nejdřív musíš naplnit asi 40 litrama vody. A stalo se... Prosím, řekni mi, že tam celý vylije. Vytopí tam sousedy. Uhni kurva, ta bomba zasedla. Co to bylo za záběr? No a zhruba asi tak 5 vteřin po tom, co tady poslal atomovku na sousedu Fluster. Ještě slyšet ten soused. Porezi! Pardon? Máš vůbec představu? Pardon? Máš vůbec představu, co je to za kraváno? Nám se tam hejbal lustr, ty hovare, co tady děláš? Pardon, já jsem ustal mluvit a tvoje etika pevní. Ty si kde podívat, já mám svá. Já tady mám krabice. Tyve, nám se tam klepol lustr, to není možný. Já bych se tomu možná smál víc, kdybych se úplně podobně neseznámil já s našimi sousedy. Když jsem se poprvé nastěhoval do toho bytu. Ty máš Opata nad sebou? Ne, já jsem nahoře. Když jsem se poprvé nastěhoval do toho mýho bytu, tak jsem si tam hned první večer dával tu svoji palandovou postel. Možná někteří z vás ještě pamatují. Ty vole. A ta se musí přivrtat do stěny. Tak jsme to tam vrtali. Oddělal jsem na tom asi 7 vrtáků. Jednu vrtačku. Ale nakonec se to podařilo. A když už jsme měli poslední šroub, tak najednou bušení na dveře. Opatrně jdu otevřít. Soused opatro pod náma. Počkej. Opatrně jdu otevřít, chápete? Opatrně. Pokračuj. A tě plesknu přes ptáka. Opatrně jdu otevřít. A soused pod náma, se kterým jsme se nikdy předtím neviděli, tak mi tak jako sdělil, že v tomhletom baráku mají noční klid od 9 hodin a že já už tam kurva dělám něco do 11:30 a abych laskavě přestal nebo že mě vykopli z balkonu a že jsem pěkný debil. A jako takovýhle čuráky tady fakt nechce. No ale od té doby máme spolu velmi dobrý vztah, takže asi dobrý. Asi si zvyknul. Já bych čekal, že ty jsi takový ten cápek, co tenhle problém s domovníkem vyřeší, takže mu opíchá dceru. Je fakt, že on má nějakou dceru a studovala na vejšce a jednou za náma přišel a respektive za mnou přišel a ptal se, jestli tam takové ty divné zvuky, takové ty ano, dělám já. Respektive moje přítelkyně, nebo co to je, jsem mu řekl, že ne, že to jsou spolubydlící, což byli. Je to psychopat Megalul. A prý, že je mám požádat, jestli by si to jako mohli nechat třeba na jindy. Kdo tam takhle šukal, ale ty rajs tehdy? Kateřina. A že prý jako, jestli by to nešlo třeba odbušit třeba přes den, že jejich dcera zrovna teďka jako studuje na Medáku. Chápu, jako, že opatrně ex... A připravuju se na zkoušky a potřebuji být jako vyspaná a že nepotřebuji jako v jednu hodinu ráno
aby jí tam přímo nad její ložnicí tam odehrávali tyhle ty opičí zápasy. Opičí zápasy, mimochodem, je skvělá věc, že jsi to zmínil, protože já mám vynikající alert opičích. Okay, dobré, tak jo, tak to jsme tady projeli malou historii tady z toho, co jsme my spolu zažili. A to ty vole, to toho bylo mnohem jako víc, no. No, zrovna tyhle ty opičí zápasy jsme spolu nezažili. No to ne. To jenom... No ale s tou palandou... Neveřejně. S tou palandou jsem si vzpomněl. Já jsem někdy po koncertu Slipknotu jsem přišel k tobě a ptám se, je Václav doma? A prof tehdy mi říkal, jo, je tam, nebo když jsem byl v kateřině a mi říkal, jo, je tam, ne. A já, tak já jdu za ním. Odevřel jsem dveře do tvý stream místnosti a ty si pod tou palandou měl ten stůl a stream setup. A to bylo v době, to bylo 2015, to bylo třeba jako ještě tak 2-3 roky předtím, než jsem se odhalil. A já jsem samozřejmě z koncertu šel normálně, ty vole, se svým lidským obličejem. Odevřu ty dveře, nalítnu tam. A Kordus, já streamuju. A normálně ta palanda, ten vršek té palandy, mě uříznul takhle. Prostě ten pohled. Díky tvojí palandě. Díky tvojí palandě nebyly slyšet takovýhle opičí zápasy. Na YouTube a všude na Facebooku, ty vole, ne, to už nic nejmenuje. Znělo to takhle? Tohle popisoval ten soused? Hodně podobně. Dokonce i ten konec hodně odpovídá. A já měl v té době naštěstí dobrý sluchátka. Tak je to dlouhý. Jsou ještě podložky, nepřejte si mě, jestli mám furt. Ty vole, a za tohle lidi platíte? Proč tu 2 minuty poslouchám opice, když tady jsou ještě podložky? Pust tohle z toho. Vás ale můžu. Vypadá jako nějaká... Jo, jasně! Jsem se prostě teďka jenom se na ty chaty. Koukal jsem se na toho Ikara. Koukal jsem se, co mu tam ty... Nejlepší je, že tím, jak si... Hele, víš, co je vtipný? Že tohle z toho, jak si provokoval toho Ikara, tak to bylo 2015 v létě. A ono skurvený 3 roky pozdějiš, když se dostal k mým fotkám, tak je hodil na svůj fanpage, kde bylo 40 000 lidí a já jsem se den potom prostě jako už odhalil finálně. Já vím. No, já jsem viděl, jak on to ještě i předtím jednou vlastně někde vyhodil. No jasný, ale tenhle ten tvůj vtípeček, v něm prostě se zaryl tak hluboko, to, co jsme mu udělali na tom Twitchi. Že prostě mě úplně změnil kariéru. No a pak se taky zaryl do té slečny, kterou vyhodil někde na tom. Lidi píšou do toho chatu. Budeš hrát do Zaklínače? Ten starý text to speech je top, jak to čte ty vole, i kdyby byla po Obrně. Do Zaklínače? Nebudu... Teď si vím, že by rasová tolerance za každých 30 korun psal 280 znaků tímhle tempem. Zaklínače, jdete do prdele. Koukal jsem se do toho chatu, co mu tam lidi píšou. A teďka jsem se koukal, co píšou lidi mě. Mimochodem s tím Zaklínačem si prdele uvědomil. Od té doby, vidíte, takhle, jsme... to je prostě úplně v prdeli, chápete to? Ty jsi dohrál Zaklínače? Po všech těch letech? Ano. A co na to říkáš? Musel jsem počkat, až přestanu streamovat, abych na to měl čas. A bylo to dobrý? Bylo to dobrý. Vole, jak jako jsme v pohodě. Ká komunito, ty vole. Ty jsi předpověděl toho novýho Batmana. Robert Pattinson si podle tebe dělal šminky. Já jsem si myslel, jak to bude ty vole, super. Ty vole, teďka si odhalil můj skrytou. Natáčet ty svoje malý videa. A jak tady... Zrovna jsem dal masku. Do hejzlu! Já jsem si tady koupil kvůli vám rum. Protože... Jaký rum, vole? Ty vole, já tady Božko. Normálně začnu kopit, protože vy jste prostě kurvy. Vy jste prostě ty normální český kurvy. Někteří z vás i slovenský kurvy. Hele, já jsem si původně chtěl jako oslavit to, že tady jsme tak zahrnul i ten druhý prostě národ, ty... co nás sleduje. To ani nevím, co to je, kurva. Zvýraznovače, Centropen. Udáme tady reklamu, protože Centropen. Jsem si normálně chtěl vzít a udělat si takhle jako normálně klidně vlajku, jako jo? Jasný? Naši krásnou českou vlajku do prdele. Nemám červenou, nemám ta... Mám růžovou, žlutou a zelenou, prostě si představte, že je to modrá a bílá. Jsem si takhle chtěl udělat krásně, to dělám na druhou stranu do prdele, ty webkameři. To můžu fakt vysrát, ty jste prostě normální skurvený sráči, jděte do prdele. Tohle je tak, v této minutě je toho tolik prostě. Ale nejhorší je, že nikdo dneska už nezná, proč jsme tohle dělali. Jako možná už taky ne, co? Některý lidi určitě. To záleží, co si jako pamatuješ. Ale pořád co lezu na ten chat, na ty komentáře pod tím, tak pořád ještě lidi jako, ty vole, co jsme udělali v otichu, měl by najít pomoc. To není dobrý tohle. Schválně, počkej, zkusíme, nejnovější. Ha, já se nikdy psychicky nezroutil. Ten tě docela naložil, ty vole. Ty jsi jako teda docela dostal. Horší je tohle. A kdo to bol?
proč? Kdo byl vlastně ten Ikaro? Ne, Ikara jsme tam asi neřekli. Nejvíce příčetný pracovník Mironetu. To jsi byl tehdy, no. Tehdy jo, no. No, protože tohle bylo v tom bytě. Ty jsi pracoval v Mironetu. Jo, jo. A byl jsi v baráku, kde 4 patra pod tebou byla prodej na čeho? Ty se přeháníš, 3 patra. 3 patra, byla prodej na čeho? Byla prodej na Mironetu. A ty v té jsi určitě Mironetu pracoval, viď? Protože je logicky, že ti dají prostě kancelář přesně na místě, který je od tebe jeden výtah, že jo? Asi se budeš divit. Vážně, nepovídej. Co se stalo? Co ti ty zmrdí udělali? No hlavně problém je spíš na obrácené straně. Já už jsem pracoval v tom Mironetu, když jsem se našel tenhle byt. Každopádně ano, pracoval jsem 3 patra nad Mironetem a jezdil jsem další 3 kilometry do jiného Mironetu pracovat tam. Myslím, že to bylo no víc, 3 kiláky, nezní tak zle. Tak, jezdila tam tramvaj, to bylo v pohodě. Ty vole, alež to jsou 4 roky i prostě od Herdinovýho mlíka. Dámy a pánové, tady máme, kurva, já se na to můžu dělat, jestli můžu. Ježiši, takovej fešáček. Koukej na ty modrý oči. Úplně takový ten mrdavý pohled. Řekni mi, že tady vypadám víc hot než teďko. Teďko aspoň ty vypadám jako muž. No. Změnila. Dřív jste si mohli říkat cokoliv, co jste kurva chtěli, ale teďko jedno malý slůvko na N, 4 písmena, bum, týdenní chládek. No to je teďko taky, no, ty vole. Ale tohle no jsme točili spolu, ne? Ty Václav, ale podívej se, ty nestárne. Ty vypadáš jak Michael Morbius! Ty vypadáš jak Jared Leto v civilu. Viděl jsi Morbia? Bohužel ano. Ha! Ty jsi viděl Morbia? Já tě miluju. Ty máš ten samej, ty jsi bowler, ty jsi hrozný bowler. Šli jsme na to s přítelkyní. Ty jsi na tom byl, já to viděl až teď na streamingu, protože už to vyšlo asi 3 dny zpátky. Bohužel, je to jeden z takových těch filmů, kde, povídej, jako říkáš si, mohlo by to být dobrý, ale reálně se cítíš jen trapně, že to sleduješ. A tak ty jsi dobrý na to, ne? Se cítit trapně, to vyhledáváš přímo tyhle filmy, ne? Ne, ty to nechápeš, já se rád cítím trapně, když to mám pod kontrolou. Jo. Což je mimochodem tenhle stream, ale 2x v životě jsem měl chuť utíct z kina, jednou to byl Morbius, no, a po druhý to byl Tio s Hugh Jackmanem, takovej ten Van Helsing. To si děláš prdelné. Ty vole, ta úvodní scéna, kdy tam nahání toho Jekylla a Hyda, to bylo mua! A pak se to najednou celý posralo a další 2 hodiny to bylo jenom WTF. Všechno se to posrahauzovalo. Kole, Václame, to hrozný klavejtí. Že ten dnešní drunk stream, že to nebude úplně ono ve dvou lidech. Prostě, nechci ti u... Jako jo, no. Někdo vysává? Ne, někdo tady, ne, to je ta klima, ale... někdo nám tady chybí, tyba, někoho jsem zval ještě, že jo? A kde je? Tyba, hele, já si, pamatuješ si, že by třeba Melichár v roce 2017 nám třeba řekl, hele, jede mi to k vám 4,5 hodiny a já vám na to mrdám, já už mám gamble spolupráce a jsem velký moneymaker. Já myslím, že tam bylo něco spíš jako... A Vojtěchu, kolik to bude procent? Kolik tam bude procent? Prej se tady někde schovává. Oh. Prej tady někde skončil. Já nevím, kolik mu hodin. Nejlepší je, že Melichar by za tohle přijeli dneska, stačit, podle mě. Že jako, že furt jako slyšíme o inflaci, ale ty vole. Opakuj, Herbler. Ich bin roll. Ale... Hobota Flife. Jo, Melichar mě řekl, ať ho neukazil nikdy. Kdy jako, ať neukazuju na streamu ty části, kde ještě měl vlasy. Takže teďko jakoby děláme velký porušení přátelského kodexu. Ale... Kdyby to byl, mohl tě zastavit. Přesně. Ty vole, Melichare. YouTube neplatí, kurva, nechte mě už být, vole. Melichare. Vojtěchu! No nazdar! Kam? Nenatočili bychom se s nějakou kooperací. Ale hezký, že na to fakt... máme podobný výraz nebo na tebe, jako já třeba jak v tom videu s tím stavěním. Historii český YouTube ceny, hlavně za peníze. Mám pro tebe nabídku, potřebujeme 3. na stream. Tady se nic nezměnilo. Tady ani nevidět, že má vlasy, to vypadá jako, že je tam stín. Dneska večer. To vole, ale ještě je fakt ta skvělá pozvánka, kdy ho tahám do bazénu a on neumí plavat do dneška, že jo? Takže já říkám, natočíme to tak, že tam fakt hodím. A on, no jo, ale já neumím plavat, tak se drž ty vole toho kraje, ne? No já se bojím, vole. To nezlepšil teda. Nezlepšil. Tohle to trauma z dětství. Nezlepšil jsem to trauma, ale ty vole plavecký traumata máme jako docela rozlezlý. Ty vole, já ho mám taky. Pepelouk. Ty vole, a ještě mi řekni, že vole, já jsem ti ho způsobil, jo. Ne, mě to způsobila vychovatelka ještě na tom mateřské školce, kdy jsme chodili povinně na plavání a takový to... Když se tam jako hraje si tam a jedeš tam s těma rukávkama a nějakou tou podložkou, no, ale pak nás učil jako normálně plavat, že jo. Hmm. Tak jsme do toho skočili ještě s kamarádem a ani jeden jsme to neuměli. Oba jsme šli rovnou ke dnu
tak jsme se tam jako chvilku potáceli v té vodě a normálně tam jsou takový ty bydla, který tam máš jako zandat a člověk se toho chytne a ty ho vytáhneš. Jo. Tak mě praštila po hlavě, takže jsem se tam začal jako regulárně topit. Ty vole, když jsem ti podala pomocnou ruku, tak ti prostě slajmnul. A já jsem jako reálně neuměl plavat skoro do 16. Ale pak se postavil od týho strachu. Ano. A naučil se z 16 plavat. No, dokážu se udržet na hladině. No, řekneme to takhle. Bude to dobrý. Tak hele, ty vole, to je osobní progres. A pokud je tam ideálně, tak metr vody. Chápu no. Tak jako, se můžeš natáhnout, zkoušet, jestli ty to prostě... No to zkouším občas ve vaně, ale občas chytám panický záchvaty. Ty máš dostatečně velkou vanu, aby ses tam doma jako roztáhnul? No. Ne. Bohužel. Jak je tady lidi na streamu mimochodem? Já jenom abych věděl, jestli je tady vedle mě stále ještě hvězda. Nebo jestli už prostě si tě reálně nikdo nepamatuje. Je 7,5 tisíce lidí, ty vole, na to, že se hrál hokej a ještě je oktagon, tak aby řekl, že dobrý, ne? Jo, přesně. To je úplně skvělý. Ale kdyby náhodou tady bylo 10K, tak jsme se s Agrelem dohodli, že ten oktagon tady přehráme i no, tak to v reálu na jeho... No, ne. Pamatuješ si tohle video? Ne, vůbec. Kdo je Kordus? 17 zhlédnutí. A možná bude lepší, jestli on nebude pamatovat ani někdo další. Milující otec, vysokoškolák, třicátník. Je schopen nasrat koťátku do boudičky. Neptej se! Co to kurva je? Nevím, možná je to pravda. Co já vím, už jsem dlouho neměl žádný koťátko. Kdy jsme to řešili? Já jenom bych rád podotknul, že jsem nikdy neměl žádné výčitky svědomí, že přečítám povídky. Ani poté, co je našla moje dcera. Ty vole, no, jo, jasný, ale víš, co je horší, že našla moje máma, to bylo, proč si myslela, že je gay. A víš, co je horší? Jí to vyskočilo na YouTube. Víš, co ještě horší, než tvoje máma? Našli i můj spolupracovníci v práci. Jeden z toho byl traumatizovaný 3 dny a odmítal se mnou bavit. To byla navíc ta animovaná, úplně... A tak tam je ženská, tak čeho se bál? No to je povídka mezi mnou, Baty a tebou samozřejmě. A jako bál. Možná stačí, když posloucháš, co se tam děje. No jasný, jo. No, spíš jako takhle, moji mámu vyděsilo. Jak ty to čteš úplně klidným hlasem. To je to, co jí prostě jako vyděsilo. Víš? Že ty prostě to máš jako úplně v píči vlastně. No to ano. Ty se nezasměješ, ty to čteš jak... Člověk si tam hodí ty brýle. Takhle si, no. Penco, máme tady ten moment, kdy jsi šel na ten záchod. Ach. Tohle seš ty, potom co si dal láhev. Pozná středověk. Stále nemám na chleba. Chudá studentko, díky za 40. Díky. Ty už nemáš podle mě od dob Václava, no. Ne, já myslím, že Agrela neuvidíme už. Já jdu, OK, hele, vypínám mikrofon, jestli se do 5 minut nevrátím. Kordu, znáš moji adresu, volej záchranku. OK, v pohodě, já jdu taky, takže vole, to bude. Až tehdy se volala na streamili záchranka, dneska to chtějí všichni jenom pro opata. Takové dvojité, takže hele. Hele, ale všichni si tady vypadám celkem tento v pohodě. Tento monstrózní stream. Vypadám úplně v pohodě, ale cesta na ten záchod byla asi tak 6 metrů a během těch 6 metrů se odehrálo mnohé. Ty jsi měl tak velký byt, ty zmrde, pražácký, si děláš prdel, ne, 6 metrů. To byla garzonka a koupelna byla velká skoro jak ten zbytek. Kdo to kupuje, ten nám pronajímá. A prdel pozná středověk. OK, ale anyway. Co tato povídka? OK. Je tu s tebou. Jo. A kurva, tam mrdá. Ty robí tě kozy, ne? Tady vypadá podle jako shit, okay, já nevím číslo, no, já myslím, že... Tak, ještě... tady jde o to, že Václav, že jsi ještě jeden z těch lidí, že ty normálně vypadáš jako trošku nenormálně. Pořád trošku je tě, no, ale takže tady... člověk nepozná, když jsem opravdu je těch, chápu? Ne, ano, ne, tady když jako najednou děláš takový pohyby, jakože seš čet někde na baru, prostě mrdá. Je se na moje perfektní tělo, ty kozy, ne? Prostě z tebe září, ten mrdatelný úsměv, rozumíš, a všechno, tak to znamená, že musíš být úplně na sračku. Okej, jsou v prdeli, shit. No a ty jsi odešel a už ses jako nikdy nevrátil. Nepočkej, ty ses vrátil. Tohle byl ještě nějaký jiný asi. Tak proto tady nejseš na sračku, to ještě není ono. Dole, kdo se bezpečně vrátil? Tak to není ono, to není ono. Tohle není ono. Proč kdo poslal tohle? Kdo poslal tohle do donatu? Ježiš, to je tahle věc, jak jsem dělal tu čáru tou kreditkou. Ty to znáš? Jasně. Kámo, já nevím, jak je to, já nevím. Tohle je druhá věc, kterou jsem chtěl sparodovat. Jak byl ten Ikaro, já jsem si tam dělal... Jo, to je pravda, my jsme přemýšleli, že uděláme pozvánku jako přesně. Tohle. Jo, pravda, že vezmeme kreditku, dáme pizzu, ale... uděláme pozvánku jako tohle. Ale pak jsi z toho zdrnul. Já? No, já bych do toho šel, já kamaráde. To no to já vím, ale já nevím, proč jsem to neudělal. Fuj. Takže si tehdy měl ještě možná nějaký svědomí a říkal, že si nechci nasrat tyhle ty potenciálně zajímavé lidi. Jo, ne asi, tehdy jsem měl nějaký respekt Checkloudu, je podle mě ten hlavní, jako. Ty vole, tehdy měl ještě vlasy.
Ty vole, ale prostě 2015, reklama. Tohle je do dneška moje nejoblíbenější reklama na produkt v historii českého YouTube. Hlavně jak tam absolutně píkne ten mic moment, kdy Fimlar se nasere, to nám pravděpodobně odjebe reproduktor, jo. Já jenom tak mimochodem mňau, ale toho si vůbec nevšimejte. To je taková speciální zpráva. Hej, ale to fakt přeháníte tohle, ne? Ne, zase se spadne! Ty mladé, co děláš, ty? Já jsem tady hraju a spad jsem do díry, už jsem byl na konci. Tohle kdyby udělal upad, tak už nemá souseda. Tam to kombinuješ nějak. Mhm, jo, dobrý. Ale víte, co nechte všeho? Polož to jídlo. Proč má tady čeklat normální hlas? Dva prdel pozná středověk. Proč má tady čeklat normální hlas? Nebo aspoň jako... Jo, ale víte, co nechte všeho? Real hlas? Polož to jídlo. Vezmám si karty. Ty mě nenecháš ani najíst? Ne. Nemáme na to moc času. Ne. Tady máš. Ještě jak dožírá ten donací marshmallow. Ta říkal jsi karty? To jsem říkal, bude ti stačit jenom jedna. Aha, ok. Podívej se. Pálenko, co to děláš s tou kartou, prosím tě? Řežu si pecu? Jo, no to se tam nepoužívá. Aha. To je herec. A na co se to dělá? Panečku. Na tenhle scénu s ním zbal každou tu čupku, co byly za soutu. Vojtěchu, co to děláš s tou kartou? Na ten kok se to nepoužívá. Ty kurva, já s ní nic jiného neumím. Co to teda prostě nepoužívá? A co se to používá? Je to předplatná platební karta. On je docela teď NPC, on je regulérně NPC. Takže teď se Stálko právě rozřezala pizzu 5 kilem. No já si nejspíš tu kartu nechám a... Když udělal Čeky tenhle úsměv, tak to byl ten moment, kdy se na něj ta holka vysrala. Já odmítám. Já nebudu tohle komentovat. Já už mám dost. Ten člověk je enigma, ten člověk zažil všechno. Ale líbí se mi, že to odmítáš v rámci tohle pokoje, protože víš, že kdyby se odešel, jakože nezavřeš. Ed Agrelus, Čeky mluví jako kokot, jen když má na sobě sluchátka, Rob to rozebíral. Počkej, ty mi chceš říct, že Čeklaut celou dobu mluví tak, jak mluví a má tak kurevský otraný hlas jenom protože on se neslyší a odmítá používat repráky jako já. No proto taky takhle mluvíš. Ty tak mluvíš jenom z poloviny. O můj bože. No tak jako, ale zase na druhou stranu Václave, dřív jsem definitivně mluvil ještě trošičku jinak, abych já se tady slyšel, že jo, s těma reprákama. Jo, to byla jiná doba. Uvidíte na mém kanále oče video, co jsem se za to... Počkej, proč z poloviny? Pořádku. Koupil jako, protože je tam dost peněz. A moji fanoušci se můžou těšit na soutěž, takže sledujte můj stream, dozvíte se tam další informace. O můj bože, soutěž o Hearthstone rozšíření? Tak když to nechceš, tak to s ním já. Co kurva tohle zajedit, chápeš to? A na našich kanálech můžete soutěžit taky. Já spíš nechápu na tomhle videu, že ten Checkout je tam fakt jediný, který jediný to tam nedává. To jsem provedl. Jak Fimlar, tak Bůh ví, jak se jmenuje ta blondýna. No. Tak ty jsou relativně v pohodě. Relativně to odehrávají dobře. A Check Cloud celou dobu. Tady do čtyřátky. Edited by Cryless. Tady se Checky díval Polenka, do kamery. Jasný. No teď ona byla i v JJ časopisu, ne? Ty vole, myslím si, že ho pamatuju. Já si řekl, že ho máš do dneška doma, ten JJ časopis. No to ano, a myslím si, že ho čtu každý večer před spaním. No ale čet si ho dceři definitivně před spaním. Přece ty si chtěla, aby se poznala všechny youtubery. Ty jsi řekl, tím, když jsem potkal Vojtu, tak jsem si uvědomil, že ty influenceri jsou vlastně ten nejlepší vzor, co můžeme v náctiletý nebo mladý dítě mít. Tím, když jsem potkal Vojtu, uvědomil jsem si, že by dcera měla mít zakázaný YouTube minimálně do 15. Jo, to je on, To je ono, tam je ta tabulka, už ji tam vidíme. Jasně dává najevo, kam jde, dvojtečka D. Asist, ale a bylo to tam. Dumočit. No jo. Ahoj, čete, vidíme se naposled. Ta taky nejpadáš, že jsi byl tak píči. Kamaráde. Ty jsi prostě dobře zahrál, no. Kam tedy ještě. Bylo to, jak vyskakují ty jména na Steamu. A jo, a s profilovkama. Jsem se jediný uměl vypnout. Ty vole, dneska prostě by za to byl takovej ban, protože definitivně tam byla jen bomba hnedka. No, nebylo o tom, že to je GDPR porušení. Agraeli, všechno nejlepší, pozvi si nějakou kurvičku. Ne.
Wow. No, tak jo. Fuha, hoši, ty vole, co no, tady? Vidíte, jak jsem tady. To bylo na tvém streamu, ale jo. To jako pozor. To je, jak jsi mi měl zařídit, že pojedeme do těch Katovic na, to, na ten CSkový finále. A ta Polka slíbila, že tam bude. Já jsem měl regulérně šanci být Auslanda. Uh-huh. No a jak to dopadlo tehdy? No já vím, že jsi to posral, to je jediný, co já vím, ale už nevím jak. Já mám pocit, že jsi to měl domluvený a pak jsi tam nejel. To zní jako já asi tak jako, to zní jako já no, doslova mezi lety 2012 až 2020. Ne. Tak co Václave, už se orientuješ ve hrách lépe. Ne. Oh yeah. Proč já jedna šipka černá? Co to znamená? Václave. Ano. Ty nejenom, že ses chtěl vyblejt, ty jak jsi zvracel, tak ses dostal do... Jsi se dostal do alternativní. Alternativní. Dimenze. Kde jsi viděl covid, ale nedokázal si nám to říct, protože jsi byl v píči. Ty vole, to bylo ráno. No, ty si řekl, jak jsi pak uklízel. Ty vole, nejhorší ráno v životě. Ty jsi mi pak říkal, jak jsi uklízel ty blitky. Kámo, představ si, je ti blbě jako hovado. Ležíš pod stolem, nad tebou běží počítač, kde streamuje tabulka. Tak vstaneš, vypneš počítač a zase usneš. O 5 hodin později se rozbitej jako cikánský hračky, to můžu říct? Ty jsou většinou rozbitý, protože bohužel mají až druhé ruky, protože jim to je fuk. Anyway, tím to zachránil, to probereš a říkáš si, kurva, co jsem to včera chlastal. Tak jdeš na toaletu, aby si se lehce osvěžil, možná ze sebe vyndal nějakého toho tekutého ďábla, který ti stále ještě žbuňká v žaludku. A pak zjistíš, že si celého toho tekutého ďábla, kurva, vyndal 8 hodin zpátky do vany, ve které stále ještě zasychá. Celá koupelna, jak jsem říkal, to byl prostor přibližně jako tady to tvoje studio, tak celá ta koupelna čpěla ještě další 2 dny a já jsem tu vanu vyklízel na 4x, protože vždycky po pár minutách se mi udělal tak blbě, že jsem zase šel zvracet. Ty jsi udělal, kamaráde, skoro, ty jsi udělal skoro stejně velký pojeb s vanou, to, jako Jesse v první sérii Breaking Bad. To bylo to nejvíc nechutné, co jsem kdy zažil a doteďka, já, když čuchnu Jägermeistera, jak se mi začne navalovat. Já, hele, já 3 roky. Od toho streamu jsem nemohl Jägera ani cejtit. No já nemůžu cejtit doteď. Já ho taky nepiju. Já ho nepiju, protože mě ho nechutná. Teď už bych ho asi jako dal, ale... Navíc Jäger, který je zaschlej ve vaně, navíc už lehce zprostředkovaný vaším vlastním tělem, se fakt hodně blbě drhne. Do mrtka, no. Ta vana byla furt jako lehce zažloutlá. To je kurevsky nechutný. To je kurevsky nechutný. Jojo, unlucky s Eiffelovkou před ksichtem. More, a řekni mi, kde je Eiffelovka včera, ty koko, teď už jsme doslova v jiný kategorii, ty jsi toho nevšim, ty jsi doslova tak 15 minut pozadu, jebe ti?